Čau, já vás vítám u nového videa. Teď jsem v Klínech, a teda ještě jednou. Čau, já vás vítám u nového videa. Dneska jsem v bike parku na Bike Worldu Šanek, kousek od hranic od Klínovca. Takže jsme to spojili samozřejmě s Klínovcem, který jste určitě viděli to video. No dneska už je podstatně ta hezčejc. Je i teplo, už nemám pod tím termo, mám jenom tohle a tričko, chrániče samozřejmě. A furt jsem od bahna od včerejška a už to není tak hrozný. Máme za sebou už nějakých, kolik, je už třeba 2:30 teď, takže už jsme něco najezdili. Chceme si naskákat hlavně airlineu nějak a ještě já si chci najezdit DHčko, aspoň jedno, abych jedno měl pořádně najetý. Takže se máte na co těšit určitě. Takže se koukejte a třeba si z toho můžete něco odníst, když to bude. Ty vole, mě škrtá přední kotouč z toho posedu. Ty vole. To je zvuk do píči. No tady je teda znovu modrá, nějaký lavičky, boule. Tady je lavice do klopenky a tady je to takový hodně nepřehledný. To nevím, jestli má být jako lavice nebo co. Ty píčo. Ta veverka mi tam vlezla dost nebezpečně, ty vole. Lavička. To vezmu tady. Ten voják je fakt hodně velký, to asi úplně nehrozí. Jo, tady je docela nebezpečný, ty vole. Tak, a jsme snad tady na cestě. Fuj. Tady takový malý dropík. Teďka už to teda dá i svět. Je do těch klopenek se musí trošičku brzdit. Tady do té ale ne. To je hezky vysoká celou dobu. Hop. Manuále malej. Table. Hop. Tak. A jsme dole. Ty píčo. To hodně vyhazuje do strany. Musím si nápad boka.
Ty vole. Já jdu špatně, kurva. No teďka teda jedem nějakou červenou. A taky jedu nějak opatrnějš. Vůbec nevím, co tady je. Ale teď mě bolí ruce už, ty vole. Tak teď jsme v skill centru. Mě také vedro. No tak my jsme se docela navlíkli, protože včera byla na Klínovci strašná zima a dneska taky vypadalo, že bude. Ale nakonec to není tak hrozný a je docela teplo. Takže teď jedeme ještě jednu červenou tady. Minule jsme jeli tam dole doleva, tak teď pojedeme doprava. Doprava nahoru. Jo, tady jsou další dva traily. Hezky. Tak. Tohle bude zajímavý na mokru. A bahno. Píči. Jsem právě úplně dlouho nechtěl vyjet, tyba. Ale taky jedu na boči teďkon, to natáčím ty první jízdy většinou. Takže jedu dost opatrně. Jakože hodně. Zase tady počkám radši. A ty kořínky dost klouží, tyva. Jo, tady je nějaký dvoják hezký. Tak ten asi vynecháme. Ty vole. Tyva, tady je kořenů. To je tím, že jedu pomalu, no. Kdybych jel rychle, jak je přejedu dobře. Aha. Nebo se asi měl jet spodem spíš. Ale to nevadí. Moc je to pro. Takhle horem. Jsem to bylo pořád nějaký. Tady mám taky. Tady je to zatáčky nějaký špatný. No tak tohle bylo takový nic moc. Docela.
jo. Druhá jízda jumpliny. Už bych si to chtěl nějak naskákat trošku. Jo. Haha. Dobrý. Zase ti to spadlo? No a tady nějak tak končí to, co si pamatuju. Takže... Jo, a to jsem už skočil minule. A je to taky můžu. Jo. To je malý, dobrý. Jo. Jo. Oh. Ale musím doleva. Oh. Oh. To asi teď zkoušet nebudu, už jsem letěl párkrát na přední. Wow. Pičo, to bude mega dobrý. Já jsem to nask. Pak musím vzít trikol, a proskáču to. Jo. A to projde. No. Tohle teď ještě úplně ne, no. No, to by taky šlo. To půjde asi, no, nějak. Tady je bobří klopenka. No, já jsem teď nedoskočil vůbec. No, to taky ne. Já si ještě úplně nepamatuju tyhle skoky. Haha, hezký vypík. Tak. Airline pokračuje tam dolů, ale my jsme si řekli, že pojedeme zkusit tady nějak sné ten vol. Je krásný. No a tam musím s větší rychlostí. Ty vole, to vždycky přelítnu úplně. Tak, teď jsem si dal na natočení ty velký, co jsou v tom. Tam skill centru nahoře. Tak, hezky.
ale ještě musím nadat levou nohu teda, ale dobrý, mami. Tady to navádí, aby člověk do tohohle stupu šel úplně s mega rychlostí, ale ona ho tý rychlosti tolik potřeba ani není. Protože potom co je úplně nádherná rychlost sem. A to samý tady. Já upravím levou nohu ještě. Tak, tady je voda. Teď jsem ji nabral teda fakt hodně, protože jsem jel středem. Hop, malý skočík. Hop, dip. Tady byl. Tak, krásný 2 vepy. Já rovnou pojedem. Tak jo, takže jedem na oči rock and roll a downhill. Jo, jsou tady debilní zatáčky. Wow. Okay. No tak jo, no tak jsem nestihnul zabrzd, tak jedu rovnou. Píčo, bahno. Jo, jsme u wallridu. Jo, to je zavřený vlastně. Píči. Jo, mám tady ještě jedno DHčko, pojedu a to už bude asi z bikeparku všechno, nebo jako takhle. Ještě budu chvíli asi jezdit v tom, jo, v tom skill centru. A chtěl jsem si dát ještě jako DHčko na konec. Jsem poněl, že tady mám vzít první 2 inside a pak outside. Kurva. No, nejedu.
jelikož to nahoře zavřený, tak se tady musí jít nahoru v půlce, aby se šlo ten wallride dobře. Tak. Ty píčo! To mi tolik povedlo, ale Tak jo, tak tady jedu na tyhle velký.